Začíná CNN Prima Gaming, se kterým se vydáme do oblíbeného světa videohry Fortnite, také si představíme hry pro nevidomé a na závěr vyrazíme na turnaj Prague Champs v League of Legends do pražského O2 Univerza. Komiksová grafika, zvláštní tanečky a také koncerty a skiny populárních zpěváků nebo filmových postav. Fortnite je obrovský videoherní fenomén, ze kterého se sypou miliardy dolarů. Jak je to možné? Fortnite je další z řady Battle Royale titulů a vyvíjí ho americká společnost Epic Games. Hraje se podobně jako průkopník tohoto žánru PUBG. Padákem se skakujete na mapu, musíte si obstarat vybavení a přežít jako poslední. Samozřejmě i tady se herní mapa postupně zmenšuje. Battle Royale her jsou desítky, ale žádná z nich se nemůže porovnávat s Fortnite, který každý měsíc pravidelně hraje kolem 300 milionů hráčů. S obrovskou popularitou se pojí také velké příjmy. Soudní proces mezi společnostmi Apple a Epic Games odhalil, že v letech 2018 a 2019 Fortnite vygeneroval příjmy ve výši 9 miliard dolarů. Pokud bychom to srovnali s dalšími hrami, které americká společnost Epic Games vydává, tak ty dosáhly na celkové příjmy 108 milionů dolarů. Fortnite je zdarma a tak se peníze sypou z mikrotransakcí. Ve hře si můžete kupovat oblečky a doplňky pro svou postavu nebo různě zbarvené zbraně. Oblíbený titul ale není jen o střílení a likvidování nepřátel. V jiném herním módu se můžete procházet po virtuálním světě a zajít si například na koncert. Ve Fortnite jste si tak mohli užít hudební vystoupení zpěvačky Ariany Grande, rapera Travise Scotta nebo kapely Korn. A není to jen o hudbě. Svou stopu chtějí ve hře zanechat i společnosti jako Marvel, DC Comics nebo Nike a NFL, které v herním obchodě nabízí obličky komiksových hrdinů nebo fotbalových týmů. I proto se Fortnite tak daří a peníze se točí. Velká herní studia příliš nemyslí na hráče s tělesným postižením. Jejich práci tak musí odvádět jiní. A hned několik takových tvůrců je i v České republice. Tak si s nimi pojďme říct, jak nevidomí lidé hrají hry. Pokud chce nevidomý hrát některý z mainstreamových titulů, má velmi omezený výběr. K dispozici jsou například slavné pecky God of War nebo The Last of Us. Především akční adventura The Last of Us nabízí velmi povedený herní zážitek. Pak jsou hry, které na nevidomé myslí v první řadě, tak jako je to v případě To the Dragon Cave od Kikiriki Games nebo 1428 Shadows over Silesia od Kuby Games. Původní motivace těchto tvůrců udělat přístupnou hru se ale liší. Bavili jsme se o tom, protože manžel je nadšený hráč her, videoher a já vlastně od 18 let nevidím. Když jsem byla malá, tak jsem ráda hrála hry na počítači, ale jak jsem přestala vidět, tak samozřejmě se tyhle hry pro mě staly nepřístupnými. Ještě před 7 lety Jana Kuklová hrála na svém iPhoneu logickou hru. Když ale zmizela z App Storeu, tak neměla co hrát. Později si její manžel Miloš řekl, že pro ní nějakou hru musí vytvořit. Loni v srpnu se začala rýsovat první idea, do toho Jana Kuklová s manželem řešili založení studia Kikiriki Games, no a nakonec se audio střílečka dostala na mobilní telefony letos v květnu. Trochu jiný příběh je akční adventura 1428 Shadows over Silesia. Na internetu jsem viděl Lukáše Osnedla, nevědomýho hráče, když hrál The Last of Us na jednom streamu a strašně moc mě jako fascinovalo, jak to vlastně funguje, protože nikdy předtím jsem neviděl nevídomýho hrát takhle jako velkou trojáčkovou hru. Hlavní důvod byl, že mě to přišlo z programátorského hlediska jako strašně zajímavý téma, protože to je oblast, která je celkem dost neprozkoumaná. Vlastně před The Last of Us žádná takhle velká hra neměla přístupnost pro nevídomý. To znamená, na rozdíl od všech jiných programátorských problémů, tohle je jedna z věcí, která zatím nebyla prozkoumaná, a to mě na tom vlastně baví. No a druhý důvod byl, že jsem doufal, že to bude celkem jako slušný marketingový nástroj a způsob, jak dostat povědomí o hře i nejenom mezi nevědomí, ale i zároveň mezi vědomí hráče, třeba i zahraničí a tak dále. Důvodem, proč nevzniká více her s přístupností pro nevidomé, je podle Kubíčka Kuklové fakt, že takových hráčů je málo.
A také, že herní studia často netuší, že tito lidé umí ovládat mobilní telefony nebo další zařízení. Já si myslím, že často si právě vývojáři jdou koby za tou svojí představou, jak má hra vypadat, znají ty svoje zákazníky, znají svoji hráčskou komunitu, ale už právě netuší, že jsou tady i nevidomí lidé, kteří by právě se taky chtěli stát těmi hráči a chtěli by si zahrát hry, a proto jich je takový nedostatek. Ten problém je primárně v tom, že je dost malá skupina hráčů, na který vlastně tyhle ty přístupnosti funkce cílí. Protože jako reálně, i co mám třeba informace, jak dopadlo The Last of Us, nebo kolik lidí tam používá ty přístupnosti funkce, tak celosvětově se může jednat jenom o pár tisíc lidí. To znamená, ono velkým studiím, no velkým hrám se tohle z toho nevyplácí dělat, protože ty náklady, které do toho jsou vložený, jsou často jako mnohem vyšší, než je vůbec potenciální možnost jako získat zpátky jako na zisku. No. Základem přístupných her jsou zvuky. Hráč se podle nich orientuje v prostředí. Nezáleží tolik na grafice, protože každý si herní svět představuje podle své fantazie a zvukových věmů, které dostává. To the Dragon Cave se tak třeba může opřít o povedený dubbing. Shadows over Silesia zase nabízí sonar nebo popisy prostředí, aby hráč věděl, jestli se nachází v temné a bahnité jeskyni a dokázal si maximálně užít atmosféru středověké adventury. League of Legends je obrovský pojem na e-sportové scéně. Zápasy v této strategii dokáží vyprodat stadiony po celém světě. Platí to i v Česku? To nám prozradil turnaj Prague Champs, který se konal v pražském O2 Univerzu. A my se tam vyrazili podívat, tak pojďte taky. metrů dlouhá stage pro hráče, speciální trofej, skandující kotel fanoušků a nervy drásající souboje nejlepších tuzemských League of Legends týmů. Prague Champs rozhodně zaujalo a mělo výtečnou atmosféru, kterou oceňovali jak hráči, tak i řada osobností české lolkařské scény. Je to úžasný naplnit v Praze takovýhle randál, to je super, a my před 12 letama jsme si ani nesnili, co League of Legends komunita dokáže udělat, takže fantastický a moc si to užívám. Atmosféra samozřejmě byla nejlepší než na jakýmkoliv jiným eventu, kdy jsem byl. Možná, jo, Katovice byly lepší samozřejmě, ale ty jsou vyhlášený snad po celém světě, tam jezdí fakt z celé planety. Ale tady to bylo jako fakt blízko a ty efekty, co byly všude kolem, tak ty byly fakt skvělý. Vítězem turné Prague Champs se stal tým Entropic, který ve finále porazil Dynamo Eklot 3-1 a potvrdil roli vládce tuzemského League of Legends. Pocity jsou určitě super, protože jsme vyhráli, moc jsem si to užil, bylo tady hodně fanoušků, za což bych jim poděkoval a těším se na další akci. Kromě výhry 100 000 korun si Haramach a jeho parťáci mohli za odměnu zahrát proti týmu GO, který je účastníkem francouzské regionální ligy LFL a v minulosti ji dvakrát vyhrál. V showmatchi však český celek na svého soupeře nestačil a prohrál 1-3. To, že to tady je vyprodaný, znamená, že ty lidi upřednostnili to koupit si lístek, dojet do Prahy, tady se posadit, zaplatit tady za ubytování, za stravu a tak dále, užít si ten event s náma, předtím, že mohli být pohodlí domova. Podle organizátorů z Mastercardu a komerční banky si cestu na Prague Champs našli 3000 diváků. Taková návštěva potvrdila, že sen dostat e-sport do O2 arény a vyprodat ji nemusí být nesplnitelný. Je tady krásná atmosféra, a je tady spoustu fandění, je to nabitá hala, vyprodané lístky, v zásadě vyprodané a prodané karty, takže my jsme určitě spokojeni. Naplnilo se to, co jsme viděli v zahraničí. Meta byla vůbec se posunout do takhle velké haly. Myslím si, že určitě co zlepšovat. Zároveň věřím, že můžeme příští rok opakovat toto místo a třeba se posunout i do hal větších, která je kousek vedle, tak uvidíme. Fanoušci LOLka nemuseli celý víkend jen sledovat zápasy v jejich oblíbené hře. Měli také jedinečnou možnost potkat se s influencery a streamery z gamingové komunity. A na podpis nebo fotku se během víkendu stály dlouhé fronty. S Prague Champs tak do Česka dorazila atmosféra světových turnajů. A klání v League of Legends ukázalo, že e-sport není jen zábavou pro bandu bláznů, kteří sedí doma za počítačem. Když paříte, tak stylově. A hlavně s naprostým pohodlím. To vám zaručí stůl CZC Gaming Kanty, se kterým budete mít dostatek místa na herní vybavení a další náčiní.
Deska má rozměr 140 na 75 cm, stůl má několik vychytávek. Aby vám při hraní nepřekážela sklenice s pitím, tak je na kraji stolu držák. Dále je tu i háček na sluchátka a také USB port. Hráči milují barvičky a i v tomhle ohledu je CZC Gaming Kanty. Stůl má stylové RGB podsvícení a jeho barvy změníte za pomocí ovladače, který najdete v balení. Povrch stolu je vybaven celoplošnou podložkou, ale pokud vám bude překážet, můžete ji v klidu sundat a použít jakoukoliv jinou. Drobnou nevýhodou je výška stolu. Při sezení má člověk pocit, že sedí opravdu nízko a to nemusí vyhovovat každému.